Slavia Fans TV, Slavia Zoria 2-0. Pájo, jak se cítila po té první půlce, kdy to byl opět tvými slovy festival neproměněných šancí? Neuvěřitelný, já jsem nadšená, já jsem šťastná, dopadlo to úplně fantasticky, kdo by to byl řekl 15 minut před koncem, že to dopadne takhle, takže já jsem úplně nadšená. Po prvním poločase, no hrozný, jako co zase my nedáme, já si říkám, jestli jsme neurazili nějakého fotbalového bůžka, že nám tam prostě jako nespadne, i kdyby jsme se rozkrájeli. Jejich brankář zase chytil věci, které jako by asi normálně ani nechytil, no jako jo, vlastně hezký fotbal, docela bylo to takový, jako že se to přelejvalo asi. Vlastně já nevím, já jsem nějaká ovlivněná úplně tím koncem, který dopadl dobře, takže mám pocit, že to byl super fotbal a podle mě to super fotbal vlastně nebyl. Ale střídející hráči nám vlastně nakonec pomohli rozhodnout, podíleli se na obou těch gólech, Tyžany dal vlastně druhý vítězný gól v řadě a ježiš, a teďka Bulavatis, omlouvám se, že komolím jeho jméno. Nebyla jsi třeba trošku jako překvapená při těch střídáních, nebo jak jsi se cítila v tu chvíli? Myslela jsi, že to je jako... Jo, já jsem jako pro mě jako překvapení sestavy základní bylo, že tam nemáme žádného hráče afrického původu, protože my když ho tam máme, tak to je prostě pro mě jistota. A vždycky v těch evropských zápasech jsou a my potom vyhráváme. Takže pro mě vlastně bylo překvapení, že je tam nemáme a já jsem se modlila za to, aby už je tam dál. Takže jako za mě super střídání mohlo, měly tam být od začátku, minimálně ty ženy třeba od začátku a jako za mě střídání vlastně jako super. Těšila jsem se na to, že to jako osvěží i u toho prvního střídání jsem jako čekala, že už jako přijde někdo z nich. A za mě teda pozdě, ale vlastně možná v pravý čas, protože prostě dva góly dokonce se stihly, takže dobrý. Myslíš, že třeba ty ženy, který teda rozhodnul druhý zápas v řadě, že si zaslouží teďka základní sestavu proti Jabkám, nebo by tam měli třeba Jurečka s Burákem, který vlastně oba si teďka odpočinuli, dá se říct, že budou jako ready. Koho čekáš ty na našem hrotu v Jablonci v neděli? Já si myslím, že by neměl jít od začátku, já si myslím, že se má odpočinout, protože ten zápas byl strašně těžký. Já nevím, jeli jsme vlastně non-stop, jako vůbec se nepřerušovalo, což je rozdíl oproti naší lize, že tady se vlastně jelo furt, vůbec nebyla pauza na pití a bylo vidět, že jsou prostě unavený, že to je prostě moc a myslím si, že by se měl odpočinout, aby byl jako fit na odvetu, takže myslím si, že by měli hra. Teď si budu vlastně protiřečit, protože si myslím, že by měli hrát... Slavia, jasně. Bien. Že by měli hrát, nevím, za zásluhy si myslím, že by měl odpočívat, aby byl fit na tu odvetu, protože si myslím, že ten zápas byl hrozně těžký. Na druhou stranu Jurečku bych klidně viděla v základu od začátku. No, je to takový, nevím, já jsem, abych Jindrovi radila, kdo tam má být, on to ví nejlíp. Jako. Máme těch útočníků docela dost vlastně. No, nevím už koho, no. Ale když už se teda nakousla tu odvetu, tak co čekáš od té odvety? Čekáš, že třeba Luhansk bude hrát jiným způsobem, když musí vlastně dohánět dvougólový manko, nebo myslíš, že zase budou takhle brutálně jako zalezlí a budou prostě doufat v nějaký zázraky z breaku? Bude to těžký, protože byla těžká už ta odveta v těch Košicích a to asi podle mě málo kdo čekal, nebo minimálně já ne, takže podle mě bude to těžký a asi budu muset něco změnit, protože jako bránit 2-0 nemá smysl, takže si myslím, že to změní, že budou prostě víc útoční a na to my se musíme připravit a jako upřímně, když my jsme furt před jejich brankou a furt to tam odstřelujeme a pak najednou oni vyběhnou na Koláře, tak já se bojím, protože on se celý, jako většinu toho zápasu vlastně stojí a čeká, co bude a pak najednou z toho útoku může být, nebo z protiútoku nebo z nějakého úniku může být prostě gol takovej blbej, což se nám stává. Takže jo, musí, podle mě budou normálně útočit, budou hrát jako jinak. A my se na to musíme připravit, no. Hele, koho bys vypíchla dneska jako nejlepšího hráče utkání, kdo si podle tebe zaslouží opravdu jako speciální pochvalu? Za Fejry, za mě jednoznačně za Fejry, co on tam předvádí, u všeho čeho on je, jak všechny obehrává, co dělá s tím míčem, jako klobouk dolů, druhej podle mě Vlček, jako byl za mě tyhle dva byly jako nejlepší, trošku mám pocit, jako kdyby neměl svůj den Doudis, že jestli byl možná z toho počasí jako unavený nebo těžký nohy, nevím, ale za mě jednoznačně jako za Fejris, on je neskutečný, no.
Hele, ještě možná jedna otázka. Na tribunách jsem slyšel docela jako silnou kritiku na Petra Ševčíka, že byl takový jako pomalejší a tak. Dokázala bys si třeba vyvrátit, anebo to spíš podpoříš v tom, že se ti taky zas tak moc jako nelíbil dneska? Já jsem se nevím, proč nějak trošku zaměřila toho Douděru, kterýho já mám jako jinak hrozně ráda. A ten Ševa mě, jako já, když jsem se vlastně všímala na tom hřišti, tak mi přišlo, že byl u míče a prostě měl takovou jako rozvahu, jako na rozdíl od některých hráčů se jako i rozhlídnul, kde kdo je, aby to nekopnul prostě na naše protihráče, což jsme přišli, že v tomto zápase toho bylo hodně, kdy jsme byli jako nepřesný. Já bych ho asi nekritizovala. Jako víc, jako nechci být kritická, ale víc mi přišel ten Douděra, že byl takový jako to tam kopal jako do blázince, že se moc nekopnul, kde co. A ten Ševa mi přišel, že jako možná to třeba zpomalil, ale jako že to hrál spíš jako rozvážně. A co bych chtěla říct, a co jsem řekla už minule, tak skvělý jako choreo dneska, skvělý choreo minule, na to jsem zapomněla říct, ta hymna, to bylo jako skvělý a byla jsem fakt jako dojatá, bylo to fakt hrozně hezký, takže za to jsem zapomněla už minule říct, že ty chora jsou teďka poslední dobou fakt krásný. Tak to je jenom doplnění ještě k tomu poslednímu. No. A Trávník vydržel krásně, Trávník, že jo, jako ole, jako to je největší překvapení, bych řekla, posledního zápasu je, že Trávník máme. Já jsem trénovala toho Jindřicha a i Jindřichův sklus vydržel, čímž nechci říct, že by neměl, ale viděli jsme ten Trávník předtím, tak jako jo, Trávník je jako parádní, úplně super, no. A těším se, že už nebude takový hit, jako. Tak jo, tak děkujeme moc za rozhovor, měj se fajn. Je to hrdina!